Tak jo, vítejte přátelé, teď zkoušíme moji misi pro Close Quarters bitku. A jenom zkoušíme, protože jsme tu 4. Takže je to 2-2. A já teď koukám, kdy tamhle spoza toho kopce vyběhnou útočníci. Tady můžu dát jakoby schoz světlice a která trochu ozáří ten povrch. No, je tam hovno vidět, právě proto je to v noci. A už vjel transportér. A nemám raketomet. Se mu toho transportéru snažím rozbít kola. Teď po mně někdo vystřelil, naštěstí se netrefil. A já se pokusím zjistit, odkud to bylo. A tamhle. Jsem ve druhém patře. Au. Je mi líto, ale tu hru teďko nemůžu schodit, protože by mě s tím mohl zabít. Yeah.
je to napínavý jako skutečně Airsoftu. Teď jsem je tu slyšel. Ne, co zas? Jo, teď jsem právě zabil Pavla. Takže to napínavý jeden na jednoho. Aha, tak tady byl Foxtrot. Pozor. Jsem ho tady slyšel. Ano, a tímto jsem právě vyhrál. Takže tohle to je první část. Ještě tam mám připravenou jednu mapu. Jo, ještě jednu. Jo. Řekněte mi, jestli to narazilo, protože z toho úplně... Těsně vedle. Těsně 100 minut. Škoda. Já, to bylo dobrý. Se to nevotáčí, ty. Co ten, to dělo. Máš úplně zničenou věž. Já vím. Ty, ono už to je. To co? Já si řeknul tady, protože ono to nejde. Hej, Bobby, sejmi mě. Děruj frice, oba prá. No tam řeknu mu, ty vole. Já budu zabít toho. Pavle? Se jmenuje. Jdu tě sejmout, Vadí, jo. Vadima. Hej. Cože? Jsem zabil Vadima, Timošinka. Oh. Ty pičo. Ty vole. Já jsem chtěl sejmout škodovky. Hej, ty škodovky. Ty vole. Já jsem pandel, nejenom jsem byl oba jedno. Ty vole, a kde vůbec je? Co? A kde vůbec je? A nevím to. Pavle.
Najzo! Ne, on mě zabil. Mě taky. To jsem já? Aha, sorry. Jak to mám předít, jo? Aha, ne. Ne. Sorry, já myslím, že to mám být. Bobby! Vítej! Sakra! Teda do nabíjet. Nabíjet, mám rozbitý to. Mám rozbitý pásy. Skoro ne. Pokud zde to mířím na tebe, já můžu tě lehce sejmout. Hey, humping tanks. Ty vole. Ty vole. Jo. Jo. Huh? Mám hlavu u tvýho kanonu, to ani nic by to neudělalo. Hej, pojď se na to to, jak se to jmenuje, to s těma dvěma vrtulema, Osprey, nebo jak se to jmenuje. Zaměřil akorát ty škodovky a ne ten. Toši, ty máš metis? Ne, javelin. A kde je metis? Ty jsi bral na ty bedny. On je tam jenom jednou. Ne, ty vole. Ty jsi debil. Cože, tyhle to je nezničitelný Abrams, ne? Cože, kdo mě zabil? Já mě zabil ten tank. No on ten Abrams fakt nejde zničit. Ty vole, co to tam bouchá? Ej, jak jsi bugnutý v těch škodovkách, tak on ten Abrams nejde zničit. Jo, no já jsem rozhodčil s tankem, vole. A nic. Zkusím šilku, ta nikdy neselže. To je, abych se nedivil. Počkej. No, ale za nejde nastoupit. Hej, což já do toho nemůžu nastoupit. Hele. Jo, můžu. Já už to bouchlo. Mám teď začít já, Pavle. Co mi uděláš, co? No? Tu mám, že to do prdela. Já sundám ten hangár. Jež to bude stačit na to. Ty vole! Šel ten hangár dolů. Jo, šel. Počkej, on je dole? Ty krávo! Všechno to tady hoří, všechny pedny s municí, všechno prostě. Ty vole! Ne, René, ne. Co je? Jsem brtvala, ne vole. Jo tak. Ne vole. Já tak, vole.
Jak jsem tady jel, ne, po týdeme. Ty kráva, kej mrtvol tady. A já beru škodovku a zdrhám. Trefil jsem tě. Škodovku si trochu trefil. No právě. Tyhle, ono to má úplně, ono už to nemá, ono to dám propálení pneumatiky normálně to. To SUčko je tak neobratný stroj. Ne. Ty vole. Jsem rychlejší. Tak boj na runway, uvidíme. Jo, prdele! Najdu. Hej, hej, jo, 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 to podjel, ty vole. No tak tam. Já zkusím dohonit. A mě nestřílej. Hej! Jsem píchnul gumu, ani fér. Já to ti vyjdu do cesty. Ty vole. Pavel, ty to tady střílíš. To vás tady hezky zbombil, no. To jedeš tím tankem? Jo. Ty vole, ne!
ne, neviděl jsem je tam nahoru, ty proletě nad Černobylskem. Ne, já už jsem na základně. A? Na naší, nebo na tom jejich přičistě? Na naší. Ano, vzletěl jsem. C-130. Pavle, kde teď přesně seš? Ne. Co, Dika, nejsem ozbrojený. Jsem v těch odstat. Jenom se ptám. Holy shit. Hoši, já budu přistávat. Holy shit. Holy shit. Ne! Já jsem naboural do hinda, on bouchnul, to musím zkusit znova. Já fakt, že jo. Jo, naposledy. Nejde, půjdem na druhou černou z apokalypse. Co? Za chvíli, já chci zkusit kamikadze na Pavla. Jo. Ty vole, co se tady děje, kurva? Ty pičo, to to má spadnout těsně předtím. Oh my god, to ne. Cože? Au. Hej, tak, hej, kámo, on se tam odrazilo, ty vole. Já jsem před tebe, ty vole. Hej, čumte, co má tenhle tank, ty vole. Za raketu. Dějte se na ty vrtulníky tam. Jaký, okej. Okay. Kdo to letí tady? Aha. Ty vole, si dělal to prdel. Ty vole. Co to kurva? To je chaos. Aha. Letiště toho nemají nefak. Road trip, ty jo. Hej, veřejná bezpečnost, tohle. To auto. Počkej, my pojedeme po tý hlavní doleva. Jo, tam je. Přes musíš. A. Takže hádám, že tamto misi už asi hrát nebudem, takže... Jakoby konec eventu, viď, Pavle? Jo. Spíš to byl takový test, jenom jestli se mi to nezhroutí. A asi uděláme další video s informacemi, takže konec.